Existuje recept na štěstí? Říká se, že zdraví je štěstí. Cítit se pohodlně ve vlastním těle, být ve formě a plný energie. To je kvalita života. Ale jak zůstat zdravý? A kde mám začít? Zdravý životní styl je základem pro plnohodnotný život. Bez ohledu na to, v jaké životní fázi se právě nacházíte. Ještě, že máte toho správného partnera. LR Lifetakt. Váš život, vaše tempo, váš dobrý pocit. LR Lifetakt je váš společník pro lepší život. Den co den. Protože LR Lifetakt kombinuje prvotřídní výrobky pro individuální řešení vašich osobních potřeb ve všech fázích života. Inspirována přírodou ve spojení s poznatky vědy a výzkumu vyvinula společnost LR například nápoj Aloe Vera Drinking Gel. Certifikovaný čistý výtažek z listů Aloe Vera v nejvyšší možné koncentraci je obohacen o funkční přísady. Výsledek. Jedinečné produkty LR s maximálním účinkem. Stálá vysoká kvalita je pravidelně ověřována institutem SGS Fresenius Institute. Kromě doplňků stravy nabízí LR Lifetakt kompletní ucelené řešení. Objevte LR Lifetakt Body Mission a přibližte se své vysněné váze krok za krokem. Nebo duševní sílu pro lepší výkon za každé situace. Vitalcare pro vitalitu v každém věku. Seasonal Support vás provází po celý rok. Pro aktivity zaručuje svobodu pohybu v každé životní situaci. A Daily Essentials přináší výživový doplněk pro každý den. Řešení LR Lifetakt, to jsou vědecky spolehlivé kombinace tří prvků. Velmi kvalitní řada Basic Solution, co by základní měsíční doplňky. Individuální doplňky přizpůsobené vašim potřebám. Odborné tipy na výživu, životní styl a fyzickou aktivitu. Tyto tři prvky představují moderní management zdraví. Správně sestavený ucelený balíček, který dokáže zlepšit základní tělesné funkce. Vezměte štěstí do svých rukou a užívejte si života ve všech jeho aspektech s LR Lifetakt. Váš život, vaše tempo, váš dobrý pocit.